Dobrý den. Zajímá vás, pro koho je konopná herba určena? Konopná herba už dávno není určena jenom pro lidi. Naopak, dokáže pomáhat i našim zvířecím miláčkům. Pokud tedy vás, či třeba vašeho koně, něco trápí, tak určitě vsaďte na konopí. Můžete mu podávat konopný pokrutiny, konopné semínko, konopné otruby, ale co dávám já ráda, ať už v chladných měsících nebo třeba i s přicházejícím jarem, je právě konopná herba. Ukážeme si její přípravu, která je vlastně velmi jednoduchá. Máme tady konopnou herbu, kterou vhodíme do žlabu a horkou vodu, normálně jako na čaj. Horkou vodu přelijeme konopnou herbu. A já osobně nechám aspoň tak 10 minut luhovat. A samozřejmě koni potom podávám se žrádlem a ideálně už vlažné nebo trošku aspoň studené. No a co od takové herby můžete očekávat? Můžete od toho očekávat opravdu mnoho. Ať už potřebujete koníka trošku psychicky uklidnit, nebo je třeba koník malinko dušný, tak určitě s tím vším vám dokáže právě konopná herba pomoct. Já osobně třeba ráda herbu používám i pro koně, kteří mají nějaký psychický problém, kteří potřebují trošku povzbudit, nebo naopak je trošku uklidnit, nebo chci, aby se trošku líp soustředili na nějakou práci, tak jim to přilévám do žrádla jako takové zpestření. No a dalším produktem, který můžete vlastně svým koním, ono je teda i pro psy určený, ale primárně asi pro koně, přidat do žrádla, jsou skvělé konopné pokrutiny. Jsou to vlastně takové granulky, které mají hlavně úžasný obsah vlákniny, bílkovin a jsou vlastně dělané z konopného oleje. A vidíte, moc jim chutné. Konopných pokrutin stačí přidat asi tak 200 gramů každý den do žrádla. Jsou vhodné na přibírání, jsou koně, vhodné pro koně, které jsou v rekonvalescenci, po úrazech, ale i třeba pro běžné provozní koně jako takový kvalitní doplněk stravy a hlavně přírodní.